Zdravím tady den a vítám vás u dnešního videa, kde si dáme ukázku ze hry Destiny, což možná mnohé z vás překvapí, protože se samozřejmě jedná o střílečku a já se nějak netajím tím, že jsem na to úplně levá, takže tohle to berte hodně s rezervou. V dnešním díle záměrně neříkám let's play, protože to asi let's play nebude, protože si nemyslím, že by se mi to na to hodilo, nebo můj skill byl natolik úchvatný a okouzlující, že by na to bavilo, že by lidi bavilo na to koukat, takhle se skládá věta. A jo, dobrý, souhlasím. Ok. Dneska se určitě dostaneme ke tvorbě postavy, protože to je v podstatě začátek. A asi uvidím v podstatě to samé, co bylo právě v betě. Ježiš, tady děje další update. Všimněte si, zrychlil se mi internet. Dneska jsem to zjišťovala. A už nemám blbých 4 mega, ale 10 mega. A dokonce i upload se mi zvýšila. Prostě, nevím, jak dlouho mi to teda vydrží, protože provider trošičku sliboval, že nás odřízne úplně komplet, ale momentálně jsem se svým internetem spokojená. Konečně se dostávám do 21. století. Počkat, tady to nějaký... Roztáhnout, tak... Tak, tohle z toho dáme to třeba sem. Na Brightness se trochu bojím, protože si stěžujete, že Avermedy je to hodně tmavý, takže to radši dám na trošičku světlejší, než je to potřeba. Language enabled. Chci titulky, jasný. Tak jo. Dopředu upozorňuji, jestli se někdo bude smát, jak neumím střílet, tak když já si ho nemůžu odebrat. Tak nic, no. Každopádně, budu hrát úplně za to samý, jako jsem hrála v té betě, a to je Hunter, protože já prostě miluju povolání na dálku, ať už to má luky, ať už to má přece tady pistola, ale dobrý, no. Samozřejmě tady máte na výběr se 3 klasů, Warlock, Hunter a Titan. A tohle to prostě... Asi se budete muset podívat jinde, protože já nebudu pokrývat všechny. Já to vemu rovnou na Huntera, protože se mi i líbí Gunslinger jako další povolání nebo další subjob. Stalk a kill, blablabla. Jo, prostě tohle to a bez debat. Hunter. Dál. Máme tady... tři rasy. Já budu slečna, hezké, dále, já nechci být, ale pozor. Tady už jsou ty rasy, blbost, takže v podstatě na výběr tu je human člověk, awoken, anebo exil, a to jsou takový robotíci. Ty se mi moc nelíbí, to nevím, kdo by za to... Jako věřím, že chlapi si budou chtít hrát za robotíky, ale já ne. Potom je to rasa, co vypadá jako... jak se jmenovaly ty Defiance, takový ty bledý. Poraďte mi v komentářích. Za ty určitě už jako budu hrát, ale ještě ty female... Zrovna tahle se úplně jako asi mě nehodí, ale ty taky nejsou špatný. Každopádně, já už jsem rozhodnutá dávno, já budu hrát za Female Awoken a jdeme si dál nastavovat. Uděláme si cute postavičku, protože já jsem na ty cute, takže to si musím všechno proklikávat. Tady to je docela dobrý. Nebo tohle? Ne, to ne. Tohle taky ne. A nějaká... A tahle ujde, ale jaká se mi to líbá? To byla ta třetí? Ta třetí asi. Asi tahle. Dobrý, takže vybereme si barvu pleti, můžete si vybírat od fialkové po... Ono to jako celkově stejně bude úplně prd vidět. Já myslím, že pokud se dobře vzpomínám, tak snad ani nevidíte vlastní postavu úplně běžně, jako musíte se to otáčet, jestli vůbec. Takže jako takhle detail musí stejně nikdo nebude všímat, ani já ne, takže... dáme si to, tady ta se mi líbí. Rty. To se mi docela líbí, ta oranžová. Ne, to už je moc. To je... Ježišmarja.
To je trošku mrtvolní. Ne, mně se líbila celá ta fakt ta oranžová. A oči dáme zelený, takový ne, tak takový, takový taky ne, taky nedáme zelený, dáme jí modrá, celá slušná, tohle je celá hezká. Tady to je, No, jako není to jako Sims, máte tady rozhodně míň možností, tady ta není vůbec špatná. Škoda. Ale oranžová je dobrá, oranžová se mi taky líbí, nebo žlutá. Ne, já dám oranžovou busu, oranžový oči. Tak, aby mi ladila rtinka s očima. A dál to máme vlásky. Zase, nějak extra velký výběr účesů to není. Třeba takovej. Ten jsme měli před chvilkou. Písačka. Pankérka. No nic, co by extra mě jako vyhovovalo. A dobře, chápu, že to jsou bojovnice. Ale to přece neznamená, že jim budeme dávat tvé mrtvýho ježuru na hlavu. Ne. No já se asi skončím s něčím takovýmhle pěkně trapným, ale jako jo. Jo, vypadá to, že to bude tohle. Tohle v podstatě zkrácená patka. Je, ještě jsem mohla dát barvu, vydržte, takže modrá. Jo, ještě tahle modrá, jaká je. Je to tmavší hezčí. Já totiž úplně zbožňuji kombinaci modrých barev vlasů a zelených očí, když teďka se mi ty zelené oči vůbec nelíbily. Ještě vám to tady takhle projedu, abyste měli představu, ale zase bych se ráda dostala do nějaký mise, takže fuj. Dobrý, modrá, rozhodnuto. A ještě máme nějaký znamení speciální, že se můžu... Docela se mi líbí to, co momentálně mám. Tady to taky není úplně zlý. To je takový tajemný. Se mi celkem líbí. Škoda, že to opravdu asi nebude úplně extra vidět přímo při hraní. A to už je moc. Co se mi to líbilo? Možná tohle se mi líbilo. Zkusíme s jinou barvou. Ježišmarja. Jo, jsem se celou dobu soustředila na to, že to má kolem očí a pak jsem si všimla, že má potom takovou hrozivou bradavici, když to přeženu s barvou. Ne, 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 to musím dát teda něco decentního. A nebo vůbec ne tohle. Jaká se mi ještě líbila tahle? Ne. Tahle se na začátku hnedka a tady to v podstatě vypadá jenom, kdybych jako měla namalovaný očička. No, tohle není špatný. No, dobrý, tady to je takový decentní, tady necháme, vypadá fakt, kdyby byla jenom nalíčená. A takhle prosím teda bude vypadat moje postavička. Jsem Woken a Hunter. V podstatě ty klasy jsou natolik vyrovnaný, že byste neměli pocítit nějaký rozdíl, že by byly přebůslí vaši spoluhráči, kteří třeba hrajou za Warlocka, Warlorda, že záleží prostě na vás. Začínáme. Nevím, jestli to... Fakt, že mi všechno nahrává. Jo, v pohodě. Já to teďka už to tak neprožívám, protože jsem to viděla. Ale tak... Tohle je teda jedna z planet, kde budete moci střílet. Jako co jsem slyšela zatím, tak příběh je zklamání, že se mohli jako mnohem víc pochlapit bungee džáci, ale je tam furt potenciál, že se to může ještě dál rozvíjet, že bude určitě hromada DLCček a všeho možného,
Každopádně momentálně se tam nacházíme na Marsu, určitě tam ještě Venuše, je tam Měsíc, je tam Země a možná něco vynechávám, ale to nevadí. Možná byste to měla mít zvýšit, ale se to se tam trochu epické. We called it the Traveler, and its arrival changed us forever. Great cities were built on Mars and Venus. Mercury became a garden world. Human lifespan tripled. It was a time of miracles. We stared out at the galaxy and knew that it was our destiny to walk in the light of other stars. But the Traveler had an enemy, a darkness which had hunted it for eons across the black gulfs of space, centuries after our golden age began. This darkness found us, and that was the end of everything. But it was also a beginning. Ale právě, ale oni umí vybrat toho pravýho sameťáka. No. Každopádně lidstvo bylo na vrcholu, zlatý věk, obsadili jsme Venuši, Mars, na Merkuru byla zahrada světa, co tam ještě povídali. Jo, že se nám strojnásobila délka života. Ale, a to díky příchodu Tevlera, ale... Kosmodrom Old Russia. Zpátky na Zem. Zpátky do mé domoviny. Chystáme se... Myslím, že to... Já už se nepamatuju, jestli nás to rovno prdlo do mise. Anebo jestli to bylo prostě takový úvod. Dneska to bude takový hodně úvodní. Fakt ještě nevím, jestli z toho bude něco jako let's play. Nebo jestli třeba něco streamnou, když už mám teda ten lepší internet, že jo. Dokud mi ho neodříznou. Jo, tady chvilku půjdu, tady mě naučí možná ty základy. Hej, se máš. Vlastně to nebude škodovka. Užívejte si grafiky třeba. Jinak my jsme teda Guardian, což, který bude bránit poslední město na planetě. Už to začíná. Teď uvidíte, jak mám úžasně mířit. Přátelé, pokud jste si to nedomysleli, jsem nerozuměla. Měli tam dát titulky. Is it possible? There you are. Našlo mě to. Guardian? Eyes up, Guardian. It worked. You're alive. You don't know how long I've been looking for you. I'm a ghost. Actually, now I'm your ghost. And můj duch. Well, you've been dead a long time. Se připadám jako v Hry o trůny. So you're gonna see a lot of things you won't understand. This is Fallen territory. We aren't safe here. I have to get you to the city. Fallen je jedna z, myslím, tyjo. Hold still. Nevím teďka přesně, kolik jich je. Určitě víc než tři. I'm still with you. We need to move. Fast. A určitě se nenarazila na všechny ty betě, takže je tam několik ras, které jsou vaši, jako vaši protivníci a každá z nich by měla mít jináčí mechanismy. Můžu běhat. Vypadám si se trošku lame, když běžím s těma pěstičkama, ale... pohodě. Co je tohle? Jo. Jo, to je prostě meníčko. Dělám, neboj. Jinak tam nejdu záměrně, protože tam jsem to prozkoumávala právě v betě a bylo to úplně zbytečné, nic tam nebylo.
Já jsem si měla uklidit vlasy, sakra, teď si budu furt dávat na stranu. Okay. I need to find you a weapon before the Fallen find us. Okay. Takže honíme zbraň? Jdeme si takhle jako rozlížet, kochat se tady tím zrazivělým vzduchem. Okay. Jsme potichu, jsou nad náma, nevím, jestli můžu teda běžet nebo ne. Old Russia. Nevím, asi poběžím. A, něco se tu děje. Jestli se divíte, že přestože jsem to hrála, furt se udivuju. Tak prostě pro mě už... Je. A nevidím. Ale asi není na výběr, prostě jdeme tady. Aha. They're coming for us. A kam já jdu? Tamhle. Kde? Tady, dobrý. Jak se to dělá? Ne, já už to mám, tak jsem to sebrala, jenom že se na to nejela. Jestli vás udivuje, že si to nepamatuju, tak pro mě je fakt týdenní prodleva už znamená, že si to nepamatuju. Já jsem prostě, nevím, jo, už to. Jo, dobrý, už jsem se vzpomněla, jak se střílí, jenom jsem na sebe upozornila. Tracker, jo, tamhle asi. Nelekej se, nepřátel, pro boha. Já chci nožík, jak se používá nožík? Nebo ho ještě nemám? To červený, to je můj život, nebo to je život? Ne, to byl můj život, měla jsem na mále. Že jsem si dostala kudlou do břicha. To můj moment, já se podívám, jestli tady to je tohle. Jo, přece jenom mám nožík, sakryš. Dobrý. Jsem věděla, že totiž něco takového nablízko bylo, když se dostali ke mně blízko, ale ano, tady i vidí, že vůbec nemám zkušenosti se střílečkama. V podstatě jsem hrála maximálně Killzone Mercenaries. Střílíme, aha. A nějaký, já nevím, třeba Borderlandy, jestli to považujete, ale ty jsou takový, ty jsou jiný. Když zase by se to stalo s tím, by se to dalo přirovnat. Jedničkový level ještě teoreticky zvládnu, život se mi dobíjí, to je kouzlo stříleček. A asi jdeme dál, já nevím, jak do jaké míry to tady musím prozkoumávat. Jsem zvyklá jako hodně prozkoumávat, ale tady asi nemá smysl zalézat do každé myší díry. Když tak vynechám spoustu věcí, no, co se dá dělat. Oh, někdo ze zadu? Docela utíká ta zbraň. Kde seš? Puťa. Tak mi ukáž hlavu teda. A další? Nebo to bys... Keep it up. To jsem se možná... Let's see what's inside. Collect loot. Aha, tam musím držet louze. Kalkuta. Aha, to je moje speciální zbraň. Vypadá to snajprovka. Je to snajprovka? Jo, má to tady to v okuláre. Tak to znamená. No, to znamená, že asi svou speciální zbraní teďka zneužiju. Ship mines. Don't touch them. A proč musím kroučovat? Bych jako neplejtvala. Ne, kam šel? Jinak to bylo se mnou docela zoufalý, když jsem hrála i tu betu. Honem! Tak jsem vždycky končila mezi posledníma, co se týče. Ale tohle bych mohla ostřelit tohle, ne? No jasně. Hmm.
Tamhle nějaký doplňování HPček, či co? No, je. Hihihi, tam nejradši, já jsem potom vlastně v Killzone Mercenaries jediný, co jsem, jakým způsobem jsem zabíjela, tak bylo nablízko milý. Když jako říkám, tvrdím, že mám ráda na dálku, ale tady to takový, co mě fakt jako přepadávají. Tady k tomu kombatu. Možná jsem si měla zvolit fakt jiný povolání. Když všichni střílejí, tak já nevím, co bych jako... Možná bych měla lepší bonusy, co se týče toho útoku na blízko. Kdybych měla... jenší klas, ale prostě já jsem Hunter, tečka. Nic jiného. Když mám na výběr, tak jsem Hunter, když mám na výběr, tak jsem ženská. Úplně jednoduchý. Když mám na výběr, tak nejsem člověk. Ale furt budu něco, co aspoň vypadá trošičku lidsky hezky. Prostě milo. Kde jste kdo? Jajajaj, ještě bych se měla naučit, tam určitě existuje nějaký čudlák. Kterým si reloaduju. Vím, že to něco takového existovalo. Ne, tohle ne, že by kostička, jo. Já se ale obávám, že většina z vás vlastně tohle se taky zná, protože netuším, kdo by to nehrál. Oh, jdi pryč! Takže vzhledem k tomu, že ta beta byla, myslím, pro všechny PS Pluskaře, myslím, že fakt to tak bylo, pokud mě opět od paměť neklame, ale... Neutíkej, ještě jsi. To je muška, to je aim, co? A náhodou teďka jsem se trefila i mezi oči. The Fallen have a tighter hold on this place than I thought. Just a little bit further. Let's hope there's something left out there. To je fakt Tyrion. To je super. Takže... Najdu to něco zajímavého, nebo ne? Nebo prostě jenom půjdu za šipkou. Kam je... Ono ještě bylo něco. Jo, tady to. Když se... Tak to ono proskenovávalo a ukazovalo to... Potoč. Ale, no dobrý, jdeme dál, asi to tady nemá smysl dál prozkoumávat. Jo, co jsem to říkala? Že všichni vlastně tady tu část už hráli, všichni to vyzkoušeli, ten začátek. Takže v podstatě tohle je jenom pro lidi, co třeba náhodou ještě nemají PS4 a chtěli by vidět, jak vypadá Destiny. Protože už jsem se lekla, že celou dobu kraučuju. Ale ne, naštěstí nejsem taková lunka. This was an old cosmodrome. There's gotta be something we can fly out of here. Jo. Incoming. Incoming. Co se to tady děje? Červeno, červeno. Fallen ships. This close to the surface. Move. Move, move. Jo, jo. Hej, buse. Vidím tady někde nějaký. Tady vidím. Aha. Aha. Zrovna teď jsem začala přizbrojovat, teda nabíjet. Kde mám nějakou schovku? Tak, v klídečku. Ve větším klídečku. Trošičku budu kuře. Počkám si. Jo, samolečitelství, to je. To je skvělé. Mám nějakou bombu, určitě musím mít nějakou bombu, ne? Tohle není bomba. Dostala jsem počuní. Tak asi ještě nemám. Asi ještě nemám. Bože, by to bylo nějakým... Jako to vůbec nic nedělá. Možná to je na tu dálku takový blbý. Že mi vysvětlíte, proč tahle zbraň vůbec není vhodná na dálku a proč bych se měla schovat a vzít to snajperovkou. Třeba. Tam někde nějaký ten. Nechoď pryč, teď
teď jsem na tebe tak pracně namířila. Skoro. Tak. Tady máš málo života, do tebe nepůjdu. Tam se vypadá ještě. Nehebejte se, kucí. Kucí, kucí. Ale klid. To je přesně důvod, proč nehraju střílečky, protože... Opravdu, to je hrozný. Dobrý, já tému toho druhou pistolí nabij se. Jo, jsme nabitý. Jako jedničkový levely. Já jsem asi z větší blízkosti, tady to je strašně... to by jsme... To musí mít nějaký sakryš, nějakou bombu nebo něco, ne? Hele, na to blízko je to fakt lepší, takže zjišťuju, že... Tady tam moje zbraně... Co to? Dopryč, no, to nebylo dobrý. Snad to přežiju. Je, že v podstatě já jsem se přezbrojila i zbraň mezi tím, jak jsem se lekla. Ale že tady to vlastně, ten nožík je na tak perfektním čudláku. What? Je to dobře, šenkové. Že v podstatě... Au, se netrefuju, au, uvidíme první smrt. Hele, co to je? Au. Že když se letnu, tak první věc, co prostě zmáčknu, je ten nožík, aniž bych to plánovala. Jeden, dva... Že já se to ještě naučím, uvidíte. Uvidíte, že potom já ještě udělám nějakou ukázku ke konci hry. A uvidíte, že to bude o 100% lepší, protože tohle to už nemůže být horší. Asi se přenabijem. Jsem vás tu nečekala. Myslela, že máme vyčiští, no. Level 2. Takže mačkáme options a jdeme si upgradeovat a... Schopnost teda asi nemám moc na výběr. Takže... Blade Dancer... Tady koukám, že mám stejně... Jo. Takže upgrade... Aha. Už to mám. Takže přece jenom jsem si dobře pamatovala, že tam byl nějaký ten L1, no, dobrý. Takže na L1 bych od teďka měla mít granát, což mi pomůže v situaci, v které jsem teďka byla. A nemám nějakou lepší zbraň? Nemám nějakou lepší zbraň. Tady to ještě nemám. Tady mám jenom svýho Ghost Shella základního. A v podstatě ještě nic nemám. No jo, jsem na začátku, jsem druhý level, tak jo. I'm picking up signs of an old jump ship. Jump ship. Jdeme za kosočtverečkem. V podstatě to vidím na to, že se tady prostřílím horko těžko. To se mi teda nahodí, že bych to tam hodila. Mám něco. Prima, ještě něco? Ještě někdo? Schovává se tu někdo? Jo, vlastně, to vidím tam nahoře, dobrý, už to vidím. Vandal, ten je nějaký těžší. Než Drake. Ale obojí jsou folňáci, to nejsou jako jiný. Hele, Vandal je mrtev. Kudy vylezeš tudy? Že mám vylezeš z té druhé? Dobrý. V pořádku. Já bych ho vzala... Tak, v pořádku, všechno je bez... Special aim, co to bylo, kde to bylo, tady, ne. Co je ta... Jo, to je dodový level, to jsem si nepředtím nevšimla. Ach jo, jsem všimla. A v tom prvním díle mám takový pocit, že pokryju maximálně teda tady to prostřílení. Kolik mám granátů, kde to vidím? Tam, ale vidím, že něco je. Možná se mi to nabíjí. There's a ship.
Clear them out. Ještě jeden nemám. Jo, aha, tak se mi to fakt... Co tam děje? Nabíjí se to, takže to mám nekonečný, jenom jsem limitovaná časem, kdy se to nabíjí. Dejte pokoj, nabájený takový laser na mě pouštěj. Ho nevidím. Tohle. Ten se hezky teleportil. Asi má i nějaký štít. Jo, já už vidím tady ty hejterský komentáře, jako ježišmar, nehraj to, že to nejde. Ale když mě to baví, já se chci naučit. A naučím se to, naučím. Ještě nemám. To jsem předtím si mohla teda vybrat lepší časování na to zneužít ten granát, protože teďka by se mi hodilo mnohem víc než na začátku, kdy nikoho nesejmu, ale v pohodě, to se všechno podá. Ještě někdo po mně jede? Tady ten teleporták. Easy boy, easy. Dobrý, jsem zase plná. Ty přemýšlej, jestli vůbec mám možnost ještě takhle toto, to je možná, aha, to je možná ten, jestli si dobře vzpomínám, tak to se muselo prostřílet nejdřív. Dosti se tu vzali. Kamoši, jak hrom. Tady ty jsou jako sice málo vydrží, ale jsou hodně nepříjemný. Nekomentovat, prosím. To je ten analog, víte jak. Jsem se zvyknul, že to potřebuju fakt jako jenom decentně s ním hejbat. Jak to? Ne, teďka to není vhodný. Hop, vrmo ten štít jeden. Konečně. Přezbrojíme. Když má jsem bohužel, možná je to sniper, kolečko by to bylo. To je něco zajímavého, třeba tady. Tohle to vypadá jako na tajnou místnost a není to tajná místnost. Tady jsem jako co? Tak proč to sem dávají, když to nic není? Jenom abych tam zabloudila, nebo se schovala, nebo já nevím. Kdo tam číhá? Do zadku? Ne, do zad. Ha? Se mě nevšiml. Let me see if I can get us out of here. Určitě můžeš. To bylo rychle. Co nečekala, že mě. It's been here a while. Vidíte, vůbec nejsem vidět. Na co jsem se tam půl hodiny tvořil. We're lucky the fallen haven't completely picked it clean. Will it fly? I can make it work. Multifunkční ghost. Ještě by mě zajímalo, jestli tam někde bylo vysvětlené, co tam vlastně dělá, jestli jako scoutoval po nějakých Guardianech. Back for them when you're ready. Let's get you home. Asi se mi naštěla, že jsi mi ji podnesla. Lodičko, to má hezký ten. Jsem si to trošičku fotografovala. Z toho vymýšlím za debilní slova. Tak, něco málo se tedy odehrálo. Počkat, to jsem tam nestihla postřehnout, co to tam bylo. To možná byl nějaký speciální úkol, který jsem nesplnila, ovšem, že... Ability kills, mission summary. Tohle zračení nebudu projíždět, jako většinou, když jsem to dělala, tak to bylo ostudné. Takže continue. Tak to já se musím podívat, nebo co tady go, fire team, player count, No, teď jsem byla sama v téhle misi, ale tak... Jo, držet. No a ještě se tady tak jako uděláme turistickou prohlídku
města? Protože to je jediné místo, kam je ta herka, nebo ta loď, která byla naštěstí v stavu schopném lítat, tak mě dostane do města, říkajmu City. Snad to zvládneme. Teda my víme, že to zvládneme, ale tak... Víte co? Jdeme za světlem. Takhle je to hezký, dobře se na to kouká, má to příjemnou hudbu. A je to určitě záživný, když se to hraje s více do lidma. Což k čemuž bych se taky ráda dostala, to jako jo. Ale ne dnes. Možná by se to fakt dalo pojmout v tou formou streamu potom někdy. Že vlastně tam vůbec není problém, když se kdokoliv napojí na vás. Takže určitě tam bude spousta lidí, co Destiny má a... Jen tak se ke mně připojí. Teďka jsem konečně vidět moje krásná tvářička vytvořená. Přemýšlej, jestli byla oranžová dobrá volba. Kde... A ten zadek v tom obleku taky nevypadá moc lichotivě teda. Každopádně jsme teda ve městě s velkým M a tohle je poslední místo na planetě, kterou Guardiani, my, alias ti hodní, předpokládám, že jsme hodní, já doufám, že jsme hodní, zaslí bych nechtěla hrát, ne, jsme hodní, tak jsme schopni ho ještě bránit. A trvalo nám to postavit strašně, strašně dlouho a strašně, strašně dlouhý loading to má. Honem, já chci ještě udělat malou tour. Už. Ne. Dlouhý loadingy, hodně dlouhý loadingy. Ale to možná bude... Ne, to je fakt mezi jakýmkoliv přecházením světu, myslím. Potom ty loadingy nahradí asi to cestování tou lodí, ale to je taky strašně prostě... Alternativa dlouhý loadingu, to už je strašně dlouhý. Přehání. Tak jo. Welcome, Hunter. Tak, v podstatě tohle... Mně se nelíbí ten můj účes, sakryš. Ale líbí se mi výhled. Výhled z tohohle města je teda úžasný. Tohle je asi ta moje loď, kterou jsem přelítla. Budu tady běhat. A tady, prosím, jsou všichni další hráči, tady už mají, počkej, 25, jo, to je asi, ne, to není NPCčko, nebo je? Jaj, můžu interaktovat, ale to já dělat nebudu, ale koukám, můžu s ním jako do party, alias Fair Teamu, můžu ho proskoumat, to bych mohla. Wow, trofej, Inspector Gadget, aha. Aha, tak on má 20. level, ale tohle je 25, což mi můžete napsat, co to znamená, tady to číslo nahoře. Tohle, aha, to jsou asi levely zbraní, co má maximální, má nějakou asi úžehelmu. A já jsem prostě noobík, to ani nechápu, nebudu se s tím tady zabývat. Fialová, to vypadá na pušině, legendární zbraň. No, takže v podstatě Destiny je taková kombinace, pokud se to samozřejmě ještě nečetli, neviděli, jako určitě vám říkám strašnou novinku. Tak je to kombinace MMOčka, něco jako Borderlandů, co se týče jako party contentu, jako operačního. Já neumím dlouze mačkat čudlíky. A tady to, já si teďka nic nebudu kupovat, za prvé nemám prachy, a za druhé všechno dostanu potom z misí, ten začátek, pro mě to momentálně nemá smysl, tamhle vidím, že mi asi bliká nějaký questík. Jinak nevím teda, moc jsem se nezjišťovala, jakým způsobem to určitě nebudou všichni hráči, co je toho beta veterán. To znamená, to je normálně důkaz asi, že jsem byla v té betě. Strašně jsem jim tím asi pomohla, když jsem to vyzkoušela dvakrát, ale dobrý. A tohle je asi, jo, to je pošta totiž. A co jsem dostala, musím se podívat.
Něco, co to bylo? Co to bylo? To bylo asi jenom nějaký jako vzhledovej kousek, ne? Třeba i jo. Tak je to emblem. A já si dám teda, nevím, na co mi je tenhle. Ale vezmu si tenhle emblem. A teď jako se mi někde zobrazil, no? Na zadku nebo kde? Ne. Nikde. Na oblečení jsem buď slepá, nebo ho nevidím. V obojí je to samý. No. Co to máme dál? Že se podíváme teda tady. Tohle jsem v původně hledala strašně dlouho, protože jsem nechápala, že to má více do samozřejmě úrovní to město. Tady to je můj guildmaster, bych ho tak nazvala, ale on se tady jmenuje jinak. Welcome Hunter. Tak, v podstatě mi dává první quest. Možná ani ne. To mi prostě dává jenom výbavu, ne quest. You're gonna love this. Try it out. Try it up. Ha, to se prodávají legendární věci, jo. Ghost Angel, this one. No, enter. Zajímací, ale opravdu já tady mám úplně... Za prvé na to nemám hlavu ještě. A tady mám ještě různý ty, třeba to někdo... Možná se to musí sbírat, já jsem si vůbec nepodělal na trofeje, ale třeba ty emblemy, to je... Sběratelská věcička, ty zbraněně zase tak nějak extra, kdyby bylo aspoň něčím zajímavý, ale tak to jsou, mi přijdou všechny stejný, stejně tak jako ty helmy, mi přijdou stejný. A co ještě novýho? Equip new armor, dobrý, tak to, ne, to nebylo ono, tohle to chci. A když mám něco novýho, tak mi tam koukám blikáta, když jsem se nekoukla, jestli to je lepší. Jo, asi to bylo lepší. Ok, stop, wait, go back. To mluví na mě. Čekáte, já jsem tady viděla piktičníka, už tady není. Je zajímavý, jak tady prostě pobíhají ty další lidi. Bounty, tamhle něco. Bounties, to budu dělat později, teďka taky ne. Teďka opravdu jenom takový ten úplně... Nudný začátek. Učení se třeba, jak správně dlouze držet čudlíky, to je potřeba. Arm yourself, musím si vybrat moji zbraň, no tak jo. Já potřebuji něco, co má velký zásobník, protože hodně často budu mířit mimo. Takže něco z těch prvních dvou. A teďka tohle je strašně podobný. Ale asi se mi líbí Impact Fire. Titan, nevíme Titan. Počkej, co mě tady to ještě umožňuje, že si prohlínu to zblízka. To je zbraň. Dobře. No, už dělat nebudu. Tak, vybíráme. No, samozřejmě, good choice. Mě zajímalo, jestli by mi na něco řekl, že to nebyla moc dobrá volba. A náboje nechci, nebudu utrácet. Já myslím, že mám dost. Co je to toč? Vanguard's Mark. Crucible Mark. Aha, to nemám. A tohle taky nemám. To jsou prostě tři různý druhy měn. Glimmer, to je ta základní, musí být úplně nejvíc noobská, protože už ji mám. A sbírám to asi z padlejch. A tady to jsou dva typy měny, za kterou si pořídíte legendární výbavu. Tak já se teda ještě vybavím zbraň, kterou jsem dostala novou. 26, jasný. Jsem přehodila. To je ono. Moje zbraň vypadá takhle jako nijak. Zajímací. Fakt, že jo? Posledně jsem si asi musela vybrat jinou. Komu se směješ? To snad nemluví se mnou. Ale Martin, to vypadá, že to je nějaký Čech? Nebo možná Martin. Je možný, že to bude i cizinec. Tady nikdo neví, nikdy tohle to nebudou. Kde mám ještě poslední quest teda, co je tam? 85 metrů, tam se ještě podívám. Než mě to hops nedo... Co to bylo? Aha, Walt. Tam ještě nechci.
A jdu za questíkem, tady si lítají ghosty. Kde je můj ghost? Lítá se mnou? Nebo ho musím vysumonit takhle? Aha. Tak on vylejzá jenom. No jo, budu se divit furt, protože jsem prostě zapomnětlivá babča. No, to je přesně, jak bych mohla hrát za nějakýho robota, když vidím, že jsou to je takový otroci s koštětem. Podíváme se na mapu, jsem tady. V podstatě vůbec nemám potuchy, co kde jak má být. Tam jsou nějaké události. Tady jsou bounties, tady je pošta, to vím, co je. Gunsmith, tam si seženu zbraně, to je taky jasný. A dál? Dál vidíme. Be well, guardian. Tak, pokračujeme dál. Rozběhneme to trochu, ať se tady neloudáme. Co, abych si mi hodil nějaký jiný spodek, tenhle se mi fakt nelíbí. Amanda! S zelenýma očkama, vypadá spíš jak chlapec. Tak jo, bereme si první loď, Arcadia Class Jumpship. A... proč třeba nehej vypusou? A ten zásoby, teda ta nabídka se refreshuje po určité době. Approach, co approach? Aha, ne, díky. Když každý mu říká Guardian, tak to si jako všichni tady říkáme čau Guardiane. Měj se dobře Guardiane. Tohle to vypadá, že bude na mě moc velký. Ještě. Jako podivu, no, 20. Pokud se nepletu, tak to je stejně maximální level, takže... smůla. Dobrý, co mám dělat dál? Go to the orbit, já fakt musím do orbitu. Tak jo, takže ještě teda tohle uděláme, jo? Když máme všechno, tak jdeme do orbitu tím, že přivoláme svého Tyriona a máme trojúhelník a dostaneme se tím do orbitu a budeme mít další neskutečně dlouhý loading. Víme, jsme ukázali tu moji novou loď. To jsem si nevyzbrojila vlastně. Damn. Když možná se vyzbrojila automaticky, možná ta moje rozbitá se ani nepočítá. Tak jo, 37 friends online, ale to asi nejsou všichni, co mají tuhle hru, nebo ano. To by bylo hodně, hodně slušný. Naše další mise je Old Russia Earth. Zase se vracíme na Zem, to bude to místo, kde jsme možná skončili. Tak jo, já už to teďka asi nebudu dál hrotit, už je to, ještě trošičku teda můžu ukázat mapku v podstatě. Tohle a možná i tohle bylo otevřený už v betě. A možná i tohle. To už jsem se fakt... já jsem to nehrála úplně do konce. Ale... jo. U každé té mise máte teda popis základní. Momentálně mám otevřenou první, protože jsem na začátku, ale jakmile jednou odehráte, tak můžete do kolečka opakovat. Je to kooperativní, blablabla. Prostě krátký popis té mise, vy se do toho pustíte. Je to zajímavý princip. Mě to bavilo, i když mi to extra nešlo. Ale to už je můj úděl se střílečkama. Když se musí mířit, tak to prostě není moc pro mě. Každopádně, pro dnešek bych to ukončila. Mě by jenom zajímalo, jestli třeba, nebo jakým způsobem si myslíte, že bych tuhle hru měla pokrýt, co se videí týče. Jestli stojíte třeba, že bych jako ještě příště udělala nějakou takovou základní příběhovou misi, aspoň nějaký, určitě ne do kolečka ty grindovací, ale... nebo třeba radši stream, vyzkoušet, jestli můj internet to zvládne už lépe než kdysi, když jsem to naposledy zkoušela. A nebo jestli mám normálně hrát a třeba když narazím na něco zajímavého, tak to třeba pokrýt třeba potom později, nevím, třeba hru v několika hráčích, někdy třeba se podívat třeba do PPčky, když to se mi moc nechce. A nebo se podívat, až budu třeba jedno z Ruska, jedno z nějaký jiné planety. Prostě dejte mi nějaký suggest, či nějaký doporučení nebo nějaký prostě návrhy, jak si myslíte, že by to bylo nejschudnější, nejlepší, nejoptimálnější. Já vím, že tady že slovo nejoptimálnější se nemá použít, protože to není slovo. Každopádně, já vám děkuji za shlednutí a zase někdy příště.